za více jak stoletou historií železniční dráhy v Přerově. Současně bych vás ráda pozvala po absolvování poslední jízdy do Tábora na posezení v komunitě. Já jsem měla režijku, neplatí to ještě tady? Neplatí to ještě tady? Mám jízdenky. No, pětistovku nedám. Ježíš, ale to jsem nečekal, že tady bude jaková promca. Já nevím, jestli byste jako vedou vlastní. Budeme po těch šutkách nahoru?